Dobrý den lidi, já jsem Hoďa a já vás vítám u tohoto videa. A dneska si dáme malé učení na kytaru. Mám tu svoji kytaru a dneska si zahraje a vlastně chci, aby se trošku z toho něco naučili, kdo by chtěl hrát třeba na kytaru. Tak úplně nejlehčí akord je D, můžete vidět, akord je D, můžete vidět, jak držím. Okay. Na třetí strunu na druhém pražci ten ukazováček, pak prostředníček na spodní strunu, prostředníček na spodní strunu a na třetím pražci na tu druhou a zahrajete takhle. Tak, a pak pro ty pokročilce, což je vybrnkávání, který se dělá takhle. Tak. Pak jsme se učili taky ten akord tento, jestli vůbec hrál ještě správně. Jo. A pak jsme se učili akord G, ten je už trošku těžší a ten je... Tak, tohle by byl jeden. Tohle by byly základní akordy. Pak jsme se učili třeba Ačko. Pak jsme se i třeba učili to E7, myslím. Nebo nevím, teď přímo. No. A já vám chci zahrát takovou malou písničku. Já jsem říkal, že to video velmi krátké bude. Opravdu velmi krátké. Zahraju vám pár písniček, který jsem se naučil sem do hlavy. A je to třeba Na tom pražském mostě. My jsme se taky učili na D a tak dále. E a tak dále prostě. A já vám zahraju písničku Na tom pražském mostě. Hele, snad se nespletu, jo? Tak to zkusíme. Ještě jednou, se mi zase nepovedlo. Tak tohle je jedna písnička. Pak teda ještě vám zahraju jednu. Vánoční koledu, což je na akordy A, D, no A, D a E7, nebo Ečko tak nějak. A až tohle dodělám, tak už asi bude konec toho videa. Samozřejmě budu točit hodně videí, dalších z her. Ale budu taky, jako zahraju si občas s váma takhle na kytaru. To určitě mě to jako potěší, já hraju na tenhle hudební nástroj. A já vám zahraju ještě poslední písničku, což je, kde se mám noviny, myslím. Tak, si dáme. Takhle všechno. Já vám doufám, že se vám video líbilo, kdyby jo, tak mi samozřejmě dejte like, pište mi komentáře, co bych třeba mohl natočit. Budu točit třeba hry Granny, Minecraft, Roblox a tak dále. Budu mít mody na Granny a tak dále. Zítra možná vyjde videjko
z Laser Gameu, s Filipem Tejnickým a s Matějem Červeným a možná i s Jachym Uhlířem, uvidíme, jak se mu bude chtít. A bude to z Laser Gameu z jeho oslavy a to by bylo všechno tak. A já vám doufám, že se vám video líbilo a čus, čus. Počkej, tak jo. Tak ještě jednou. Ahoj.